Já jsem říkala, že silniční daň se zásadně znovelizovala. To je pravda, na svědomí. To má zákon, který už je schválený, 142 z roku 2022, která vlastně ty zásahy do té silniční daně, byť účinnost je 1.7.2022, promítá do celého zdaňovacího období roku 2022. Takže co budu říkat? Platí pro zpětně pro celý rok 2022. Silniční daň zásadním způsobem zeštíhlela, ale zásadním způsobem. Pojďme se podívat na předmět daně. Předmětem daně je zdanitelné vozidlo, to si budeme říkat, co to je, je evidované na území České republiky. Pojem zdanitelné vozidlo si necháme na za chvíli. A teďka se podíváme na věci, které v té minulé silniční dani byly důležité a v té nové silniční dani je to úplně nepodstatné skutečně. Tak první je vztah toho vozidla k podnikání. V minulosti předmětem silniční daně byla vozidla používaná k podnikání. Tady nic takového v té definici není. Vazba na podnikání zcela zmizela. Další, co není důležité v nové silniční dani, je datum první registrace toho auta. To jsme v minulosti velmi prožívali. Auta nová měla nižší sazbu, auta stará měla vyšší, protože neměla žádné slevy. To zcela vypadlo ze zákona o silniční dani a datum první registrace vozidla je naprosto nepodstatné datum. Další, co vypadává ze zákona, je poplatník v podobě zaměstnavatele. To v minulosti fungovalo, když zaměstnanec jel osobním autem na pracovní cestu a neměl za to auto zaplacenou silniční daň, tak poplatníkem byl zaměstnavatel. Ty 25 Kč za den nebo měsíční platba, ale byl prostor pro daňovou optimalizaci. Zaměstnavatel jakožto poplatník silniční daně už neexistuje. Poplatníkem je teda kdo? Provozovatel vozidla. A teď pojďme na ten pojem zdanitelné vozidlo. Tak v souvislosti s tou definicí předmětu daně máme v ruce technický průkaz toho auta. A díváme se na kategorii toho vozidla. Tak pokud je to osobák, tak tam máme kategorii M, M jako máma, to jsou osobáky. Osobní auta zcela vypadla z definice zdanitelného vozidla, takže z osobních aut se vůbec, ale vůbec, nebude silniční daň ani přiznávat, ani platit, ani nic.